tohle utkání bude zřejmě hodně záležet na tom, jestli dokáže pevná obrana soupeře ustát jejich rychlou a tvrdou akci. A to je opravdu otázka. Tenhle tým vytváří své šance tím, že hraje tvrdě do těla a snaží se vždy okrást soupeře o puk. Bude to velmi zajímavý hokejový večer. Puk bude za chvíli ve hře. A je tam to právě výbor! Když jede na bránu, dokáže si držet přesně tam, co. A to všechno díky té skvěle zvládnuté střele zápěstí. A Prozdil zahajuje zápas rychlým gólem. Ten rychlý nástup se jim vyplatil a máme tu první gól. Cílí puk zprava. A Prozdil se zmocnil puku. A brankář tohle prostě musel chytit. Prohrávat o dva góly krátce po začátku zápasu, to by se jim vážně nelíbilo. Co říkáš na tohle hráče? Není to zlé, jedna střela, jeden gól. Uvidíme, jestli se mu podaří dotáhnout to na dvě střely a dva góly. Možné to je. Varlamov získal puk, který sám před brankou. Pálí z voleje. Varlamov. Pálí na bránu. Prvý konec. Sudí dává signál pro vhazování. Cílí puk na bránu. Hra se přerušuje, protože Kotouč vypadl ze hřiště. Akce opět začíná. Cílí puk na bránu. Tvrdý konec. Garnet podržel puk. Jsme připraveni na vazování. Kotouči bude vylučovat. Je vyloučen za nedovolené bránění. Jeden na jednoho. Rychlá hudba z místa vedle brány. Je volný. Opět cílí. Brankář podržel puk. Připravují se na vazování. Rychlá střela. Dát svému soupeři náskok o dvě branky takhle brzy, to bych jim nezáviděl. Dobrá práce brankáře. Silou. Zachytil tu postavení mimo hru. Pane jo, ten mu to nandal, to byla pořádná rána. Bude se vhazovat. Jeden na jednoho. Nasadil svižnou ránu. Si bere na Prozdilu. Vycelil pořádnou ránu. Obrana blokuje stěl před rankou.
a drží moc dlouho. V lize není mnoho hráčů, kteří by se dokázali tak rychle poradit s vyhrocenými situacemi jako tenhle člověk. Stimuluje ho tlak, Roberte. Rozhodující zápas, to je pro něj motivace. Tvrdý konec, vystřelil puk. Tvrdý konec. Byl naražený na mantinel. Cílí puk z místa před bránou. Dva na jednoho. Cílí puk na bránu. Dva na jednoho. Posílá krutkou ránu. Podržel puk moc dlouho. Rozhodčí je připraven hodit puk. Dva na jednoho. Pálí zleva. Další zákrok. A podařilo se jim teď před koncem první třetiny udržet vedení. Přihrávka se mu nepovedla. A drží puk moc dlouho, bude se hazovat. Hráči se sjíždějí na vhazování. Za brankou. Jurling se dostává ke kotouči. Pálí! Rychlá střela na bránu. Střela zastavena před brankou. Střílí! Dva na jednoho. Rychlá střela zprava. Skóruje a vyrovnává na 1-1. A stav je opět vyrovnaný. Zatím jsme měli možnost sledovat pěkné útočné akce na obou stranách. Jeden na jednoho. Vypálil puk. Rychle střílí. Rozhodčí ponechává výhodu. Bude vyloučen za hrubost. Myslím, že teď zašel trochu moc daleko. Ok, je drsný sport, Roberte, ale každý musí vědět, že co je moc, to je moc. Pokud to neví, musí na trestnou lavici. Dojí sám před brankou. Klakson oznamuje konec první třetiny. Stav před přestávkou je vyrovnaný po gólu na každé straně. Jaký styl můžeme čekat v téhle třetině? Pusťme se do toho a hned to zjistíme. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Tvrdý konec. A tady je Pony Karovsky. Střílí na bránu. A je to gól! Dokáže si kontrolovat, pokud už tak dlouho, že prostě čeká, než se vrátá a pak rychle vypálí. Čekali na svou šanci a dostali krátce po začátku druhé třetiny. A teď se musí snažit udržet vedení. A naštěstí se to brankáři podařilo. Jinak by prohrávali na začátku druhé třetiny už o dvě branky. Vrací se za svou branku. Tvrdý konec. Cílí puk na bránu. A prozbyl, si drží puk. Puk si bere a prazvilu. Další rána. Přerušil souhru soupeře. Dává gól a zvyšuje stav
potom získává. Skvělý postřeh Garneta. Podržel puk moc dlouho. Bude za chvíli ve hře. Střílí. Puk získává. Raprazvilu. Pálí. Přenechal puk soupeři. A je to gól! To je opravdový talent. On to je, že ten hráč má jednu z nejlepších střelby za všechny gól. Varlamov vyhrává hlasování. Střílí puk na bránu. Tvrdě střílí z přihrávky. A máme tu hazování. Varlamov s pukem. Puku se zmocňuje. Raprazvilu. Jeden na jednoho. Posílá puk z místa před brankou. Fedotěnko. Je volný. Celé puk. V rohu. Znovu Raprazvilu. Rozhodčí bude vylučovat. Je vyloučen. Za krosček. Byl ošklivý krosček, málem o něj tu hůl přerazil. A Prozvil se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je dnešní první přesilovka, ale je jasné, že se dočkáme i další. První přesilovkové formaci mají skvělou útočnou sílu. A tohle je offside. Se opět začíná. Pálí! A drží puk moc dlouho, bude se hazovat. Jsme připraveni na hazování. Offside. Tenhle brankář si dokáže dřepnout velmi obratně a zabrat tak celou spodní část branky. No a jediný způsob, jak ho překonat, je zvednout puk, jinak vždycky skončí na jeho betonu. Ve středu. Míří a rychle střílí. Jeden na jednoho. Pálí puk na bránu. Varlamov. Přihrávka zachycena. Posílá puk dál. Karne drží puk, než zazní píšťalka. Sudí dává signál pro hazování. Střílí puk na bránu. Raprazvil má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Připravují se na vazování. A puk má Raprazvilu. Jeden na jednoho. Cílí puk z místa před brankou. Byl naražený na mantinel. Puku se zmocňuje Raprazvilu. Pálí jako zděla. Zvuk
Klaxonu ohlásil konec třetiny, je čas na klobásu, stav před přestávkou je 4-1. Hráči jsou zpátky na ledě a do konce zápasu zbývá 20 minut. Bude se vhazovat. Přes střed. Cílí puk na bránu. Ještě to schytal. Vystihl přihrávku. A vede kotouč přes modrou čáru do útoku. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Rozhodčí je připraven hodit puk. Tvrdě střílí z přihrávky. Nedokázal přihrávku otáčit. Tvrdě napálil puk. Varlama vede puk do útočného pásma. Garnet ho vychytal. 2-1. Stojí sám před brankou. Zachytil puk. Dávám tvrdou ránu. Brankář podržel puk. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Pálí! Garnet zabránil gólu. Zblokovaná akce. Garnet krásně vykryl střelu. Strašná bomba. Zkouší backhand. Přihrávka zachycena. První konec. A puk má Rakosvilu. Cílí puk z místa před brankou. A drží moc dlouho. Rapperswil předvádí parádní akci, bruslí jako o život a díky tomu mají hru pod kontrolou. Mají výjimečný talent, vědí jak si najít dostatek volného prostoru a správně ho využít. Garnet odrazil puk. Tvrdý konec. A máme tu offside. Hokej nesmíte ani na chvíli polevit, jinak se vám stane právě tohle. Bude za chvíli ve hře. Jeden na jednoho. Cílí. Rozhodčí ponechává výhodu. Tvrdý konec. Bude vyloučen za nedovolené bránění. Pokud některému protihráči přímře nestačíš, nedovolené bránění není to nejlepší řešení. Jeden na jednoho. Posílá puk na branku. Obránce zastavil střelu. Puk si bere. Cílí puk z místa před brankou. A máme tu hazování. Rychle pálí. A dává brankář drží puk moc dlouho. Podívej se, jaký má tento brankář perfektní rozklek. Ano, jakoby úmyslně odkrýval mezeru mezi betony a provokoval střelce a pak na poslední chvíli zasáhne a... Střela! A drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. A
hráči se sjíždějí na vhazování. Neskutečná střela! Ke kotouči se dostal Hurlinga. Rohu. Rychle střílí. Další pokus. A tohle taky chytil. Se opět začíná. Dva na jednoho. Zachytil puk. Střílí puk na bránu. Raprozvil se dostal k puku. Je volný. Přihrávka zachycena. Střílí puk na bránu. Raprozvil v akci. Jeden na jednoho. Další akce. Puk vyletěl mimo hřiště. Sudí dává signál pro vhazování. Střílí! Střílí gol! Nezvládl přihrávku. Střílí puk. Medvičak. Rozhodčí bude dokřovat. Je vyloučen za nedovolené bránění. Vidíme, že šlo o nedovolené bránění a tak stráví nějaký čas na trestné lavici. Hazování skončilo úspěchem pro Hurlinga. Bere puk do středního pásma. Jeden na jednoho. Rychlá střela z místa před bránou. Ponikarovský. A další střela. Tuhle střel také chytil. Dva na jednoho. Vystřelil. Golář. Strašná bomba. Hurling se vrhá po volném puku. Jeden na jednoho. Tvrdá střela z místa před brankou. Rozhodčí píská postavení mimo hru. Připravují se na vazování. Ve středním pásmu. Rychle vystřelil puk. Obrana blokuje střel před brankou. A tohle taky chytil. Udržel puk moc dlouho. Zatím má za dnešek na svém kontě jednu asistenci, ale i to někdy stačí k rozehrání. Přesně tak, jeden bod často spustí lavinu další. Vystřelil puk. Jeden na jednoho. Vypálil děsivou ránu zprava. Tímhle zápasem provázeli Robert Záruba a Petr Vichnar. Loučíme se s vámi a těšíme se na příště.